Co to je? Ahoj Ester, čauky. Tati. Co to je? To je mamka, streamuje z vás, že? Ne? Nestreamuje? A kdo streamuje? Nemáš za co, chlapo, on ti to nedal, to jsem ti dala já. A já jsem ti řekl, to dáš. Ale já jsem dala. Nepiskuj a jde mi pusu. A já tati ti budu. Ty chceš